Ahoj světe, vítám vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu, které začíná možná trošku netradičně, začneme sérií e, takzvaných e, speciálů zase, e, které já jsem nazval a teď, když tady vyhrnu roletu, tak už to možná třeba i poznáte, které jsem nazval exkluzivně ze Španělska, protože já jsem právě v tuhle tu chvíli v Madridu a e, zase jsem tady něco nakoupil, něco, co možná v České republice tak úplně snadno neseženete. A říkal jsem si, že se s váma o to podělím. Už jsem to stihl i rozbalit trošku, protože zase mám problém s tím, že to potřebuju narvat do batohu a dostat to do letadla. Tudíž pokud se nic nepokazí, tak vy byste se mohli začít těšit třeba na tohle. Jo, to moc to nejde vidět, teda, to jsem úplně nedomyslel, tak třeba na tohle, potom třeba taky na tady tu kolekci mini autíček, kterou tady mám zastoupenou hned dvakrát a potom taky ještě jeden tady e, speciál, e, což jsou asistenční relívozy. No, ale především tady mám jako uh, tu hlavní pecku toho všeho, a to je tady tohleto. A je to krásné BMW z logi PlayStationu od společnosti Carrera. Takže na tohleto všechno vy byste se měli teďka těšit v chystaných speciálech, které budou nazvané exkluzivně ze Španělska, a já vám postupně všechny ty auta ukážu detailně, a pokud se nic nepokazí, a já tady z toho. Doslova šíleného Metcull festivalu dorazím zase zpátky domů do Prahy, tak se na ně potom postupně všechny podíváme. Takže tady poslední pohled na Madrid a. V dalším střihu už se přihlásím rovnou z Prahy a povykládám vám trošku víc o tom, jak jsem k těmhle modelům se dostal, protože to byla poměrně dobrodružná cesta a výprava a zabralo to mnohem víc sil, elánu a času, než jsem původně plánoval. Takže vám to tady potom ještě všechno povykládám. V tuhle chvíli se teda loučím a přihlásím se znovu z Prahy. Tak a teď už vás vítám zase zpátky z Prahy. Všechno nakonec dobře dopadlo, docestoval jsem v pořádku. Vypadá to, že snad žádný z těch modelů by neměl být nijak poničený, takže na všechny se postupně tady podíváme. A já jsem se rozhodl, že začneme tentokrát těmihle asistenčními vozy Rally, které. A možná už budete i trošku znát, protože i tady v Česku vím, že je spousta sběratelů, kteří už je právě třeba i doma mají, kteří si je nechávají vozit různě ze zahraničí, anebo občas se na ně dá narazit i v nějakých jako speciálkách na modely. Takže beru to tak, že tohle možná nebudou ty úplně nejvíc nejvzácnější kousky, které si ukážem, ale na ty samozřejmě teprve ještě dojde. Viděli jste teďka v úvodu toho videa ještě z Madridu, co nás tam čeká, takže na to se ještě podíváme, ale úvodem, abyste měli trošičku jako představu, s jakým jak jsem k tomu přistupoval, tak si dáme nějaké takovéto povídání o tom, jak to vlastně v tom Španělsku chodí s těmahle kolekcema, protože je to v letčem trošku jiné, než jsme zvykli tady u nás. Než jsem tam jel, tak jsem si říkal, že tentokrát se připravím a podíval jsem se na španělskou variaci webu od Diagostiny, na kterou se za chvilku podíváme taky, kde jsem ale až zpětně zjistil, že jsem vlastně neviděl úplně všechny kolekce, které tam teďka běží, protože já jsem jich tam pár proklikal a zjistil jsem, že jsem neproklikal úplně všechny, takže jsem právě třeba ani vůbec netušil, že tam jsou i tyhle ty asistenční vozy, a e, oni na tom webu jsou zmíněné taky, ale jsou tam trošičku schované. A tím pádem, když jsem do Španělska vyrážel, tak můj cíl byl takový, že podle toho, co tam bylo k dispozici, tak jsem věděl, že rukavici Tanosovu bych sice hrozně rád stavěl, ale nemá smysl to tam kupovat. Jako samozřejmě tyhle ty větší modely, to je úplně nesmysl kupovat někde v zahraničí, jako jeden díl, prostě pokud to není třeba, jak jsme tady měli toho Knight Ridera, nějaké ukázkové číslo. Pak jsem věděl, že se tam taky teďka chystá ta kolekce rychle a zběsilé v měřitku 1 k 43, kterou jsem tady už vícekrát zmiňoval. Na tu jsem měl tak jako trošku zálusk, jenže jsem zjistil, že podobně jako v Polsku, tak i ve Španělsku je ta kolekce teďka teprve v přípravě. Oni už ji mají nahozenou na webu, stejně jako v Polsku a půjde teďka do prodeje v nejbližších dnech a týdnech. Nicméně ukázalo se teda, že v trafikách a podobně zatím k dispozici ještě není, takže tam jsem bohužel jako neuspěl, tak to třeba někdy příště, ale můžete z toho soudit, že jestliže ta kolekce se v podstatě v podobném termínu spouští jak v Polsku, tak ve Španělsku, tak si myslím, že ta pravděpodobnost, že by se mohla třeba, dejme tomu od toho září spustit u nás, fakt jako není vůbec malá. Takže to je určitě něco, nad čím je dobré jako popřemýšlet. No a pak jsem zjistil na těch stránkách, že tam je právě ještě kolekce takových těch jako mini vozítek, na které my se podíváme v jednom z následujících videí, které jsem tady uh, už ukázal v tom úvodu. Na ty jsem se teda zaměřil a po nich jsem šel, uh, že se ženu, ale taky to nebylo tak úplně jednoduché. Co jsem ještě zjistil, tak pokud se třeba vy někdy budete v budoucnu do Španělska chystat a budete si říkat, že byste taky chtěli nějaké takovéhle podobné památky si s tama dovést, tak věřte, že není to vlastně vůbec jednoduché se k něčemu takovému tam dostat, protože já jsem vlastně v tom Madridu, já jsem ho jako neprošel celý, to ani nejde vlastně za ty zhruba tři dny, co jsem tam byl. A já jsem měl jako reálně v podstatě dvě dopoledne plus nějaký čas na letišti na to, abych zjistil, kde je něco vůbec jako takového seženu. A nebyl to zdaleka jediný pro program, který jsem chtěl stihnout, jako taky jsem potřeboval někdy jako i jíst a podobně, ale v zásadě jsem měl dvě dopoledne na to, abych trošku proskoumal, jak to v tom Madridu chodí. A zjistil jsem, že minimálně třeba ve čtvrti, která se jmenuje Usera, ve které jsem bydlel já, tak že tam trafiky jako v podstatě vůbec nejsou. Jo, nebo takhle, začnu tím letištěm, protože na letišti, tak tam sice je jako těch obchodů spousta, tak jak to bývá na většině těch světových letišť a častokrát se mi stává, že tam jako narazím na nějaké takové ty větší trafiky, kde prodávají i knížky třeba a podobně a tam právě mají třeba prostor na to, aby tam vyskládali i tyhle ty časopisové kolekce, Což ale teda bohužel není případ Madridu. Tam nic takového nebylo, takže už na tom letišti, kde jsem si říkal, že to je ta největší pravděpodobnost, tak tam jsem na to vůbec nenarazil nikde. Zase, možná jsem neprošel úplně kompletní letiště, ale takové ty hlavní části, jako ty, ty hlavní tahy, jo, a, a nikde nic. No a když jsem potom procházel tím Madridem a zejména teda tou svou čtvrtí, tak e, tam jsem byl třeba i v e, obchodním domě, byl jsem tam v nějakém kerfuru, e, prošel jsem jako poměrně hodně velkou část toho města nebo minimálně té čtvrti i pěšky a Madrid je prosím vás jako město, které je specifické tím, že tam je strašně moc různých takových jako drobných obchůdků, ve kterých byste vyloženě čekali, že tam bude právě jako nějaká taková trafika s těmahle modelama, jenže chyba lávky, drtivá většina těch obchůdků, které vy tam můžete potkat, tak jsou buď nějaké butiky s levným oblečením, které už jako zvenčí nevypadá, že bude jako kdo ví jaké, nebo to jsou obchody, kde se prodávají takové jako nesmysly typu třeba krytky na mobil, a těchhle těch obchodů je tam jako asi nejvíc, co jsem kdy vůbec kde v životě viděl, protože zkrátka nevím, jako podle mě je tam víc těch krytů na mobil, než kolik mají reálně španělé telefonů. Jako to mě fakt jako překvapilo hodně pak tam jsou různé takové ty jako bary a e, takové drobné jako restaurace e, tak tam samozřejmě jako nenarazíte na nic a potom tam jsou právě takové ty jako večerky nebo takové ty jako mini sámošky e, podobné třeba těm, těm větnamským e, večerkám, které máme tady v Praze e, tak je to hodně jako podobný styl ale časopisy v nich nenajdete a když už se mi podařilo narazit na, na nějakou jako jakš štrafiku, trafiku tak většinou to bylo zase spíš jako zaměřené buď tím tabákovým směrem ryze, anebo tam těch časopisů nebylo mnoho, a tyhle tam třeba vůbec jako nebyly. Jo. Nejčastěji, co jsem tam našel, tak bylo, byly takové ty jako dětské kolekce, kde třeba byla velká nafukovací, nebo ne nafukovací, ale velká naplňovací plastová pistole, do které prostě dáte vodu a můžete s tím jako stříkat po lidech, jo, tak to, to tam jako bylo prostě na každém kroku, ale tyhle ty časopisové kolekce vůbec nikde, prostě jsem, jsem na to nemohl narazit, až jsem si teda jedno to dopoledne řekl, že zkusím na to jít jako od lesa a zadal jsem do Google obchod z modely automobilů poblíž mě to bylo moje jako heslo, podle kterého jsem hledal a vybral jsem si e, speciálku, která e, byla zaměřená jako čistě tímhletím směrem a která mi byla vlastně nejblíž, byť teda to znamenalo nějaké další skoro dvě hodiny cesty. E, no a tím směrem jsem se vyrazi, jsem tedy vyrazil a když jsem tam jel, tak na, v půli cesty jsem vylezl z metra a tam byla vlastně velká taková jako trafika eh, uprostřed takového minináměstíčka, eh, kde bylo je vlastně, bylo to jako rozvalené, tak jako, že vš, všechny takové ty, jako kdyby dveře té trafiky, že byly eh, prostě jak otevřená kniha a tam všude v těch dveřích byly vyskládané všechny možné kolekce právě i s těmihle rally speciály, čímž se konečně dostáváme k tomu, o čem se dneska budeme bavit. A tam bylo vlastně, jak jsem následně zjistil, asi vůbec všechno tohoto typu, co teďka tam vychází. Nicméně já jsem vůbec netušil a neměl jsem možnost ani zjistit, jestli to všechno, co tam je k dispozici, tak jestli to jsou jako aktuální věci, anebo jestli už jim to tam leží třeba půl roku. Takže to teďka zjišťuju zpětně až jako po návratu do Česka. A když jsem jako tam byl, tak vlastně z těch relí speciálů nebo z těch relí asistenčních vozů tam byly právě tyhle ty dva konkrétní modely. A pak tam byly právě ty dva konkrétní modely těch mini aut, na které se podíváme příště. A pak tam byly ještě další kolekce, které mě zaujaly, na které já jsem koukal a přemýšlel jsem nad něma, ale nakonec jsem usoudil, že do nich nepůjdu. Byly to jednak třeba, jim tam teďka vychází ta komiksová kolekce Spidermana nebo nějakého Marvelu, mají to v trošku jiné grafice, ale věřím, že to jsou ty podobné příběhy, které známe tady z těch našich UKKček a spol pak jsem tam viděl třeba, že tam vychází teďka kolekce helem Valentina Rossiho v měřítku 1 k 5 což je právě taky série od De Agostini. a na ty helmy jsem koukal a mm, jako oni jsou prostě velké, asi zhruba jak kabina tohoto auta, jo, velikostně a já jsem usoudil, že nejsem zas takový fanoušek, jako že bych to potřeboval. Měli jich tam na výběr asi pět. Byly jako docela pěkné, ale mm, asi kdyby to vycházelo u nás, tak jako nemyslím si, že bych to sbíral, protože mít doma třeba 60 helem Valentina Rosiho, to už musíte být jako nějaký fanoušek, aby vám to dávalo smysl. Takže já úplně tam jako nevidím tolik jako potenciál pro ten český trh. Myslím si, že se toho spíš jako nedočkáme ale chápu, že třeba jako v Itálii, ze které De Agostini pochází, to musí být jako samozřejmě pecka. Jo, a z těch pěti závodů, co tam byly k dispozici, tak já jsem si jako žádný z nich nevybavoval, motorky jsem nikdy nějak nesledoval, takže pro mě to nebylo zkrátka, tak to byla jedna varianta. Druhá varianta, která tam byla, tak byla kolekce Star Wars, která tuším, že byla od Iglumosu. Ono to dřív jako pod hlavičkou Iglumosu vycházelo, ale tam jsem úplně neviděl tu jasnou tu, tu, toho jasného výrobce. Taky tam byly asi čtyři nebo pět stíhaček, jako ze kterých si bylo možné vybrat. Koukal jsem na to. Uh, tam jsem jako hodně zvažoval, jestli to vzít nebo ne, ale co mě odradilo, tak bylo jednak to, že vlastně z těch stíhaček, které tam byly k dispozici, tak tam nebyly uh, takové ty jako úplně nejzajímavější, které by, by, by se mi líbily, typu třeba X-Wing, nebo uh, TIE Fighter a podobně, byly tam spíš takové méně známé a zároveň, když jsem koukal na to zpracování, tak musím říct, že teda jsem dost zaspomínal na tu kolekci Marvel figurek, ať už dříve od Eagle Mossu, těch menších, anebo teďka aktuálně od Diagostiny, těch větších v 1 16, protože ten paint job na těch stíhačkách byl jako podobně špatný. Takže to jsem si říkal, ne, tohle to bych kupoval jenom prostě proto, abych to měl, ale radost bych z toho neměl, protože to zpracování prostě není dobré. A ono to prý dokonce i vycházelo už někdy v Česku, e, někteří z vás to i doma mají, ale to bylo ještě v době, než já jsem vůbec jako zjistil, že e, nějaká firma jako je Diagostini nebo Iglumos vůbec existuje, takže o tom já nejsem schopný vám tady vykládat nějaké litanie, nicméně to je další z kolekcí, které tam teďka vycházejí a které si e, můžete případně pořídit. Pak jsem tam viděl ještě, že tam byl model e, motocyklu Vespa, který byl zase zhruba podobné velikosti jako tady ty nákladňáky byl tam jenom jeden, nepřišel mi nějak jako uchvatný, takže ten jsem jim tam nechal No a to bylo jako v zásadě všechno, co tam bylo na výběr. Já jsem tady nakonec vzal tyhle ty asistenční vozy a vzal jsem ty dvě mini auta, ale než jsem tak učinil, tak jsem si říkal, počkej, počkej, ještě nevíš, jestli jako tohleto jsou ty věci, které do sbírky chceš, běž nejdříve se podívat do té speciálky, do které máš namířeno, tam uvidíš, kolik tam utratíš a potom cestou zpátky se můžeš tady ještě zastavit a případně něco jako přibrat. Což jsem nakonec i udělal. A v té speciálce jsem koupil to auto s tím logem PlayStationu, které vám ukážu tady někdy příště. A když jsem šel teda zpátky, tak už jsem přemýšlel, jestli teda vezmu všechny ty čtyři modely, které vlastně tady byly k dispozici, a nebo jestli z nich něco vyberu. A já jsem věděl, že z těch mikroaut jako chci vzít e, obě z různých důvodů. To vám řeknu v, té, v tom separátním videu. Ale e, tady u těch aut jsem si nebyl tolik jistý. Tam jsem měl jasno v tom, že chci e, tady tenhle ten nákladák, protože je v barvách Martini Racing od e, Lancie vlastně. E, nebo patří to k Lancia a to je jedno z mých oblíbených rally aut. Takže jsem si říkal, ano, to dává smysl do mojí sbírky jako přidat. A vlastně mi bylo jedno, jako z kterého ročníku to pochází, protože jsem si říkal, ty barvy toho Martini Racing jsou takové ikonické a viděl jsem už, že někteří sběratelé právě máte od těch Martini Racing jako různé asistenční vozy, nějaké kamiony, máte tam i takové ty, já nevím, jak se tomu říká správně, takové ty jakoby střížky vlastně, spod kterých ty uh, auta startujou. Uh, zase se mi budete smát, no já jsem nikdy nepátral po tom názvu. Uh, no a uh, že zkrátka z toho máte celé takové diorama, tak jsem si říkal, ta, ta myšlenka mě zaujala, tak jsem si říkal, jasně do toho půjdu. Tady jako ne, to je no brainer. A pak jsem právě ale přemýšlel ten nad tím druhým autem, protože to jsem si říkal jako ale vizuálně se mi za stolik nelíbí. Renaulty, no, jako nevím, to není úplně jako to, to, to pro mě. Takže jsem jako velmi zvažoval, že tenhle model tam nakonec nechám. E, jenže e, naštěstí mě napadla spásná myšlenka, za kterou jsem strašně rád a, a, a hrozně by mě mrzelo, kdybych tenhle ten nápad nedostal. A to bylo, že jsem si říkal, že vlastně jestli to náhodou ten Alpin Renault nemá něco společného s těma Alpinama, které jsme si tady ukazovali v těch release speciálech, protože to by přece dávalo smysl. A jak se ukázalo, tak mají. A já jsem v tu chvíli v tom Španělsku, když jsem šel zpátky k té trafice, tak jsem vlastně si říkal, no jo, ale jak já zjistím, jestli to vlastně nějak souvisí s těma mojima konkrétníma Alpinama, které jsme si tady ukazovali. Uh, což jsou právě uh, tady tyhle ty dva kousky uh, a jak já to vlastně zjistím teďka jako zpětně jo? dohledám to někde nebo jako jak, to, jak k tomu dojít teďka když jsem jako přímo v Madridu a, a musím se rozhodnout, jestli to vzít nebo ne No a e, pak mě napadlo, že vlastně přece já mám tady tenhle ten youtubeový kanál Honzas Collection a že si můžu pustit video, ve kterém já přece vždycky na začátku toho videa říkám, jaké konkrétní modely e, tady dneska máme, na které se podíváme. A tam jsem zjistil, že e, ať už tady z korzika nebo z Relí Monte Carlo, tak oba dva ty Alpiny pocházejí z roku 1973. A to byla ta klíčová informace, kterou já jsem potřeboval vědět. Protože jakmile jsem viděl, že tenhle ten Saviem SB2 je právě z ročníku 1973, tak potom bylo jasno. Potom jsem věděl, že prostě ho tam nemůžu nechat a i když teda, jak říkám, vizuálně se mi tolik nelíbil na, na první dobrou, tak jako to byla potom jasná koupě. Takže tady tímhletím velkým jako úvodním příběhem se vracíme zpátky k tomu, proč jsem teda vlastně koupil to, co jsem koupil. A vy už určitě jako se těšíte na to, až já to tady rozbalím a pořádně vám to ukážu. A já to jako učiním. Nicméně jsem si říkal, že když už tady o tom takhle tak dlouho vykládám, tak pojďme to udělat ještě trošku kompletnější. Tak a teďka se už koukáme na španělskou edici stránek od Diagostiny, která se jmenuje planetadiagostiny.es. Můžete se tam případně mrknout ve chvíli, když vás tohle to zaujme a bude se, budete se chtít na to podívat v lepší kvalitě a sami. A tady máme už jako tu primární stránku, která nám tu kolekci trošičku představuje. Takže já vám to tady ukážu, abyste věděli, jaké modely vůbec v té kolekci jsou a jaké jsem dostal já. Jo. Tak tady třeba hnedka tenhle od toho Peugeotu, jak tady má na vrcholu tu záť toho Peugeotu, to se mi strašně líbí, tak to bych chtěl úplně teď hned z fleku. Tady ten druhý Renault, ten bych chtěl spíš jako, že by mi to hezky doplňoval tu, ty Renaulty, které už v té kolekci máme, jo, ale tohle, ten Peugeot, to je jako krásný model sám o sobě a už teďka jako vím, že bych ho chtěl, jo. A když by to začalo vycházet v Česku, což já doufám, že jednoho dne bude, tak uh, by to určitě dávalo smysl a, a spousta z nás, zběratelů, by za to byla ráda. Jo, potom tady máme další varianty uh, těch vozů asistenčních. Tenhle, ten Citroën Xara, už jste asi viděli, uh, ukazovala jsem vám ho u toho videa exkluzivně z Polska, ten pro vás asi nebude nový. Tady tohleto druhé auto, které nevím, co, co vlastně je zač, tak to, to, je jako novinka i pro mě, ale vypadá zajímavě, zase takový jako neobvyklý model, docela fajn. Když půjdeme tady dolů, tak tady potom máme nějaké video zaměřené na ty, na ty, modely. To radši nebudu pouštět, kdyby náhodou se tady chytl někdo nějakých autorských práv nebo něco. Nevím, jestli bych náhodou něco neporušil. Ale tady si myslím, že tohle to vám zase trošku m, vás jako namlsá, protože když se na to podíváte, tak jako jeden model vedle druhého vypadá úplně parádně. A ta kolekce jako z toho, jak si to tady študuju, tak se mi líbí čím dál tím víc a úplně jako začínám doslova toužit potom, aby jsme ji tady měli v Česku taky, protože fakt jako co auto, tak to jako perla a, a to model, který bych jako okamžitě chtěl mít ve sbírce, jo. A vlastně úplně všechny, které tady vidíte teďka, tak na všechny, které koukám, tak jsou něčím jako zajímavé jsou takové, že by se o nich dalo dlouze povídat a zároveň by se nám tady hodili pro ty všechny z nás, kteří ty rally speciály tady sbíráme. No a tady Tohle je část, která mě se velmi líbí na téhle stránce od Diagostiny a já, já, bych jako byl fakt rád, kdyby třeba právě i na základě toho dotazníku, který jsem tu víckrát zmiňoval, jsme se dostali do situace, že na českých stránkách Diagostiny to budeme mít podobně, Aspoň jako v tomhle měřítku. Jo. Nemáme tady teda, jaké modely výjdou, na co se můžeme těšit, nebo téměř to tady nemáme. Není tady ta kompletní edice, bohužel tedy, v tom je to stejné, ale přesto nám to může v Chems naznačit, co nás tady čeká a nemine. Jo? takže vy tady můžete vidět, že tady to IVECO 8016, tak je číslo 22, a tady máte zároveň i datum, kdy to vyšlo, to znamená, to nám odpovídá na otázku, jestli ty modely jim tam ležely půl roku a nebo jsou aktuální a teďka ve Španělsku dostupné. Tak jako ano, jsou to aktuální modely teďka ve Španělsku dostupné. A takže tohle je číslo 22 a to předchozí, které tam mám, tak je číslo 20. Takže jedno číslo nám tady chybí. Jo, a takže obě dvě jsou to teďka, co tam aktuálně seženete, v době, kdy byste tam třeba případně jeli hned jako v nějakém následujícím termínu, tak vás asi budou potom zajímat, jej, Sophil jsem nechtěl, tak vás bude zajímat asi tady tohleto, protože to je číslo, které oni přeskočili z nějakého důvodu, takže vidíte, že i tam mají stejné potíže. A přeskočili ho, a je to číslo 21, a je to Porsche 911 SC. A jako už teďka, jak ho vidím, tak si říkám Safrá. To bych jako taky bral úplně z fleku okamžitě. Asi bych ho i preferoval před kterýmkoliv z těch dvou, které jsem nakonec koupil, ale vypadá skvěle. Takže tohleto je číslo, které tam bude k dispozici od 12. července. To znamená, v době, kdy já natáčím tohleto video, tak to je už teda ten příští týden a e, následně potom ještě číslo 23, tak bude Mercedes 814 D Long Jo, a potom už vlastně dál nevíme, protože tohleto, ten Citroen C35, tak je číslo jedna vlastně v té kolekci, kterým se vykopává a samozřejmě jako tímhletím krásným modelem oni začínají. A když už teda na to koukáme, tak se pojďme podívat, co tady máme dál. Uh, Saviem SG2 uh, tak uh, je tady jako číslo dva. Uh, potom, uh, Citroën 2. Potom ten Citroen Jumper 2.8 HDI je číslo 3. Tohle to pro mě neznáme auto, je tedy Renault, uh, Renault uh, estafete. je to číslo 4. Číslo 5 je Mercedes-Benz 609D. Číslo 6 je Mercedes-Benz 508D. Číslo 7 je Peugeot 504 Brake. Číslo 8 je Volkswagen LT. Číslo 9 je Renault Master T35D. Číslo 10 opět Martini Racing a je to Fiat Ducato. Číslo 11 ID19 Brake, to je tedy taky Citroën. Číslo 12 je Renault Master 2. Tady je zase to, to velké logo toho Michelinu, to je taky takové dost ikonické, bych řekl. A i když ta dodávka samotná je hnusná, tak kvůli toho loga Michelinu by se mi to líbilo. A další číslo 13 je Renault 16, taky poměrně dost slavné auto. A číslo 14 je Fiat 242e Face nebo Fase 1. Vůbec neznám tady tenhle ten typ. A potom je tady Ford Transit Fase 2, e, e, který tady zase máme v barvách, které už e, sběratelé Rally kolekce velmi dobře znají. Je to tedy číslo 16. E, potom zase vidíte, je to přeskočené, jo? takže tady je potom jako další je číslo 15, ve kterém je Renault Master, ten je teda taky docela hnusný, jako musím říct. Ale budíš, je to první vyloženě škaredé auto z těch všech, co jsme tu zatím viděli. Číslo 17 je Renault 30 TS. Ty, kolik je tam Renaultů? Prostě vidíte to, jak, jak oni mají velké zastoupení. A další Renault Traffic P1200 je číslo 19. A potom už teda pokračujeme zase tady, to už jste viděli. Jo, ještě tady jsou potom, tady je nějaký bonus k tomu předplatnému. Ve 14. zásilce tady máte takový docela pěkný hrnek, tady zase nějaké plagáty, jo? Je to je ten klasický model, tak jak to znáte. A tady máte ještě bonusový model pro předplatitele, předpokládám, že to je takový ten, jakože, když budete platit kartou. Nebo něco takového, jo, ale tady je vlastně to klíčové, že ten Citroen C35 je v měřítku 1 18, jo, no tak to je, to je superové, no, to by se mi hodně líbilo. Tak tady zase nějaké detaily, no a tím v podstatě končíme, co je zajímavé, tak je, že tady vlastně nejsou žádné prémiové modely. Jo, tady je vlastně prémiový model, je tenhle ten Citroen, jo, tak já se to trošku poplat, Není to při platbě kartou nebo tak, ale je to, když si pořídíte prémiové předplatné. Tak dostanete jeden tady tenhle ten velký vůz, ale nedostanete žádné takové, jak máme třeba už Škodovek, těch jako pět různých, jako už vlastně použitých jednou modelů, akorát s jiným potiskem, jako to máme v tom kaleidoskopu. Nic takového tady není, řeší to teda touhletou cestou. Pokud bychom někdy měli tu kolekci v Česku, je docela slušná pravděpodobnost, že by to vypadalo dost podobně, možná naprosto totožně. Ale jsou kolekce, které se tu a tam liší v nějakých detailech, takže nemůžeme to tvrdit úplně jako s jistotou, ale pravděpodobnost je poměrně slušná. Tak pojďme dál. Tak už vykládám docela dlouho, ale upřímně řečeno mě to baví a já doufám, že vás taky, protože to je můj záměr. E, jo, já bych samozřejmě mohl ty videa tady zkrátit prostě na pět minut, e, jenom to prostě rozstříhat, ukázat vám to ze všech stran a měli bychom hotovo, ale já doufám, že právě pro vás jako budou zajímavé tady tyhle ty jako věci ze zákulisí a tady tyhle ty různé jako drobnosti a zajímavosti, na které já jsem tady narazil. Určitě dejte vědět do komentářů, jestli vám to právě tak vyhovuje, když je to spíš takový jako podcast o těch modelech, než že bychom vyloženě udělali jenom unboxing a čau. Tak já to takhle dělám záměrně, to není tak, že bych jako nevěděl, kdy přestat, ale je to můj cíl právě vám jako pomocí i těchto těch speciálů z různých zemí vám ukázat, jak to jinde chodí a dát vám vlastně ty informace, které troufnu si říct, jako nikde jinde neseženete. Takže jak jsem tady mluvil o té exkluzivitě v některých z těch předchozích videí, tak, tak to je vlastně to, čeho se tady snažím docílit. Tak a když se tady podíváme na ty časopisy, tak já v tomhle případě tady nebudu tím trávit e, mnoho času, e, protože je to napsané ve španělštině a tam jako jsem naprosto ztracen. E, tady si prostě budeme muset počkat, jestli někdy bude česká verze. Potom bych vám to tady rozvykládal víc. Ale co mě tady zaujalo, tak je, že tady v třeba v té tiráži tak vůbec nemáme napsané, Jednak kolik těch modelů celkově bude, to tady nikde není, možná to bylo někde na tom webu, ale úplně jsem po té informaci se tam nepídil, nebo určitě to tam asi někde bylo, ale teď jsem to tam vyloženě nehledal, ale co mě ještě zaujalo víc je, že my tady vlastně nemáme nikde ani očíslování toho, jaký model to tentokrát máme, není to ani nikde tady na tom, na tom balení a v tom časopise to taky nenajdete, takže proto je fajn ve finále, že jsme měli možnost se podívat aspoň na ten web, kde jsme zjistili, že tohle je tedy číslo 22 a já teda začnu tím z dnešního pohledu aktuálním číslem a potom kouknu na to starší, protože mám v hlavě nějaký jako, jaký taký scénář, který vám tady chci povykládat. Uh, takže koukneme tady spíš jenom jako na fotky a na to, jak ten časopis je poskládán. Uh, tady máme vlastně uh, z roku 1987 uh, lančí, ve které by se měl prohánět Juha Kankunen. Uh, opět jméno, které mi zatím teda nic neříká, budu se muset zase dotečně vzdělat později, uh, co bylo vlastně přesně záč. A Tady máme potom fotku už zase pro změnu z roku 91, kde máme lančí Martini. A máme tady vlastně celkové tak nějak povídání o tom, jako s kým se tam závodilo. Hodně se tady zmiňuje to jo, tak Lika, to jsem se byl schopný jako přeložit. A je to spíš o tom, o tom závodě a o tom jezdci, který v té lančí seděl. A když budeme kousek dál, tak tady máme teda něco málo o tom nákladňáku, který tady je. A z informací, které jsem schopen si přeložit, tak se tady dozvíme, že objem té nádrže tady je 145 litrů, že to auto může jezdit maximální rychlostí 85 km za hodinu, že je přibližně 3 metry dlouhé, 2,8 metrů vysoké a 2,3 metry na šířku. Ačkoliv, možná nemám tak úplně pravdu, je, je možné, že by to auto mělo 5,48 metrů. No tady jako moje neznalost španělštiny dostává zabrat, ale pokud španělsky umíte lépe, tak, tak, si to možná tady z toho vyčtete lépe. Takže tady jsou nějaké tedy technické informace k tomu autu ale tím jako mi přijde, že tady v zásadě končíme, jo, protože tady potom už zase se, se vykládá jako o e, souboji vlastně toho e, té lančie proti té Toyotě e, Kelice, ve které tady sedí Carlos Sainz, e, starší tedy v tomhletom případě. A vlastně oni nám tady popisujou celou tu, tu jejich jako velkou nějakou bitvu, kterou prostě já jsem skoro nezažil vzhledem ke svému věku, takže vám k tomu nic moc jako nepovím. Ale proč o tom mluvím je, že tady vlastně nemáme moc k tomu autu samotnému. Jo? Tady máme zase ještě jednou Carlose Sainze na téhleté bombové fotce, to je fakt jako super. Tohle je taky super, ale už to není úplně moc jako veselé. Tady hořící Lancia v nějakém rally Safari v roce 92 kde tady je zase o tom jako další článek takhle popsaný a tady ještě teda do třetice jedna takhle tak fotka k tomu no ale vidíte sami, že z časopisu se vlastně o tomhle konkrétním modelu automobilu prakticky nic, nic, moc nerozvíte takže to je trošku škoda nebo trošku, je to velká škoda, protože jako i když je to jenom asistenční vůz, tak já jako sběratel bych se rád o tom jako dozvěděl trošku víc, abych věděl, co jsem si vlastně koupil a jestli je to něčím zajímavé nebo jestli je to prostě, když to řeknu škaredě, jenom náklaďák v barvách toho týmu. Jo, a když si to rozbalíme, tak vidíme, že oni to teda mají v tomto jako blistru, který to částečně tady nějak má chránit ty detaily. Ale co tady není a co zase mě prostě vadí teď a vadit mi to bude i do budoucna, tak tady není na to žádná vitrína. A to je mrzuté, protože to já bych tady chtěl vidět samozřejmě. A tím pádem zase utírat tady na tomhle prach, no, no už teď se nemůžu dočkat. Aspoň, že tady máme jako rovnou plochu, tak tady to bude trošku líp, je to tady, ještě se i podívejte, jak tady jsou jako ten, ty šrouby prostě udělané, jak tam to auto mají přichycené. No, to jako vizuálně to moc hezké není, ale chápu, že prostě nějak to udělat museli a když to auto má vysoký ten podvozek, tak museli vymyslet způsob jak na to tak tady určitě jako dává smysl potom to třeba i jako očroubovat a mít to auto jenom jako bez toho podstavce, ale já jsem samozřejmě rád, že tady nějaký podstavec vůbec máme. No a první dojmy, když na to auto koukám, tak jsou, že samozřejmě vypadá nádherně a i díky těm potiskům a těm ikonickým barvám, tak jako hnedka musím říct, že se mi líbí i víc jak ty kultovní nákladáky teda. Což na to, že je to vlastně taková jako skoro bych řekl nevzhledná krychle jenom, nebo, nebo, kvádr dejme tomu, tak to jsou jako silné tvrzení, ale, ale má to něco do sebe ten model, jako uznejte sami. Jo. Když se podíváme, když to trošku omacám, jo. no tak OK, Jasně, takže e, logika je stejná, jo? jako u těch nákladáků to znamená kabina je z kovu, e, okna samozřejmě plastová, potom doplňující detaily tady potom pochopitelně taky plastové samozřejmě, e, tady ta skříň, tak ta je, e, to je celý plast, a tady je teda trošku nějaká ta asi guma, nebo co to je na těch pneumatikách, e, dole ze spodu tam se tolik nedostanu, ale vypadá to, že to je taky plast. Všechno minimálně tady, jak je ta. Tady z jedné strany je zase nádrž, takhle a zbytek toho podvozku, když se tam podíváme, když už jsem s tím začal, jo, tak tolik tam vidět nejde, ale vidíte, že tam jsou. Z většiny je to červené, a potom je tam právě aspoň tady takhle, tak jako jedna ta trubka taková šedivá nebo chromovaná, chcete-li. No a když se podíváme na ten model samotný, tak když začneme vepředu, tak rovnou prostě, co tady upoutá, tak hnedka logo Martini, je tady to Iveco, je tady dokonce ještě drobně i napsaný Fiat, tady je Turbo, tady je Lancia, tady je devítka, Máme tady hezky blinkry udělané, potom ty světla tady před ní, tady je drobně jako nějaká zase plastová ne nedočištěná nečistota. To už tak hezké není. Tady je nějaká asi SPZka předpokládám. A ten čumák je takový jako možná trošku bez nápadů se dá říct tím, že je to jenom takové prostě rovné že to nemá žádnou velkou kapotu a podobně, ale v zásadě to asi jako nevadí mně se to líbí i tak máme tady trojici stěračů kde, no, tak na ně bude potřeba dávat velký pozor ty si vyloženě zase říkají o nějaké zlomení, totež tady samozřejmě platí pro ty zrcátka a celou tady tu horní sekci těch světel a tady ta, nevím jestli je to anténa v tomhletom případě nebo co to má být ale jo, je to takové zase, že se tam něco děje prostě, jo? že i když to vizuálně nemusí být nutně atraktivní jako na první dobrou, tak na tom předku se je na co dívat a to se mi líbí. Zároveň tam jako jde skrz to sklo hodně dobře vidět do té kabiny a to je další věc, kterou bych pochválil, protože tady, no to asi teď tolik neuvidíte, ale ten interiér je teda zpracovaný daleko lépe, než v těch nákladňácích. Teda to jsem nečekal, tak to je za mě teda jeden z highlightů, protože vy tady vidíte dvojramený volant, vidíte tady sedačky, nějaký středový panel, ale na tom středovém panelu tak tam jsou stříbrnou barvou speciálně jako zvýrazněné ty čudlíky na něm. A potom, co se mi líbí ještě víc, tak je, že tady máme vlastně ten tachometr, otáčkoměr a nevím, co je to třetí, předpokládám, že asi nějaká jako kontrola paliva nebo něco takového, tak e, ty máme udělané úplně jako v odlišné barvě, takové stříbrné, že tam jsou dokonce i nějaké detaily na tom potištěné. Těžko říct, jestli je to řešeno jenom nálepkou, nebo je to nějak tam vyrýsované, ale vypadá to super no já vám to asi nedokážu úplně dostatečně tady ukázat e, na té kameře, budete mi muset zkrátka věřit, ale e, fakt jako... Zatím asi nejlepší, nejlépe zpracovaný interiér nákladního vozu, který jsem zatím měl možnost vidět. A dobře, nemám zas tak velké srovnání, nemám těch modelů doma tisíce, ale tohle to mě teda zaujalo rovnou na první dobrou, takže to je, to je za mě super. Když se podíváme dál takhle, tak když už jsme na tom boku toho auta, tak tady samozřejmě je to ikonické zbarvení Martini Racing, tady Pirelli, tady další řada sponzorů. je tady Esso, Savara, Speedline, Olio, Fiat, Brembo, TRV, Sabelt, Olivetti, Ferodo, Bilstein, Manelo. Potom tady máme číslo 86 a logo Lancia. Tady zase trošku jakoby, ještě co bych možná, když se vrátím k tomu časopisu, tak co bych tady vytknul je, že mi tady, jak tu nejsou vlastně fotky toho reálného Iveka až tady na tuhle tu jednu hlavní, která zároveň jako není vlastně fotkou toho auta, je to jenom takové jako vyfotoshopovaná nějaká kresba jako digitální, jo, nebo zkrátka vidíte sami, že to není jako skutečná fotka toho modelu, jo, to je jenom taková jako naaranžovaná malba v podstatě, e, tak e, na tom můžete vidět, že to nám zas tolik neřekne, jo, takže já nejsem schopný si tady podle toho časopisu říct, jak moc se to blíží nebo neblíží realitě a tím, že to nemám tolik nastudované, tak vám to asi dneska úplně nepovím. Jestli tam jsou nějaké odlišnosti oproti e, minulosti, ale tohle to if e, ze sezóny 91 až 92 jako vypadá určitě jako zajímavě vizuálně. Jo, vidíte tady rezervu, zase jakoby má fajn terénní gumu na sobě, taky hezký detail. Tady, tady potom vidíte ten. E, nějakou, nějakou zase trubku, nějaký komín, jo, nebo výfuk, nebo já nevím, co to přesně má jako znázorňovat. No, zkrátka, nemůžete po mně chtít, abych byl, no, tady bude spíš výfuk, bych řekl, nemůžete po mně chtít, abych byl jako odborníkem na úplně všechny auta, které vám tady kdy někdy ukážu. Někdy to prostě bohužel nevím a mm, kupoval jsem to random, jo, proto i tady celá ta úvodní historka protože jsem neměl nějaký jasný záměr s tím, že bych byl mega fanoušek nebo něco a měl jsem to nastudované od začátku do konce. Ale zpátky k tomu modelu, jo. tak tady máme zase ještě SPZ, jsou je tady nějaké stupačky, hezky tady jdou vidět ty světla, v zásadě dobrý, jsou tady zástěrky takové plastové, na to bych moc nesahal, ty působí jako dost křehkce A zároveň jde tady vidět, ale že Úplně ideální nejsou ty zrcátka, jo, to bych tady tomu asi vytknul, protože když se na to podíváte, tak z té strany ještě v zásadě dobrý, jo, takhle tak to vypadá tak, jak by mělo, ale když se podíváte na to druhé zrcátko, tak vidíte, že ono je jako vykřivené trošku a míří víc jako spíš na toho řidiče, než na to, co je za tím autem a myslím si, že takhle tak by to úplně nemělo být. No, dejte vědět do komentářů, jestli jste třeba někdy to auto měli možnost vidět naživo, jestli to tak skutečně má, jestli to třeba tak má být, jako že tam opravdu potom vidí ten správný úhel dozadu tak, jak potřebuje, ale já si troufnu říct, že to tak spíš nebude a že to asi bude vykřivené víc, než by bylo potřeba. No a když se podíváme tady na tu stranu, tak tady akorát vidíte, že ta rezerva trošičku je tady zase nalepená jako křivo. Než jak by se mi to líbilo. Ona by měla být víc takhle tak jako nahoru, jak ji teďka posouvám. Jo? Tak to, to bych tomu trošku vyčetl. E a je vidět, že ten. O, sakra. Oj, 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 oj. No, ještě to drží, ale asi to nebude držet dlouho. Jo, tak to je extrémně křehké tady, takže pozor, jo, kdybyste to nahoru kupovali, tak tady toho se pokud možno vůbec nedotýkejte. a tady jde potom vidět, že není úplně 100% ten lak, že je tady drobná taková oděrka. Stejně tak třeba tady. Ale no, pokud potom vyloženě půjdete, jo, tak tady třeba ještě jde vidět taková jako bílá tečka, která by tam neměla být. Ale jinak se zdá, že to tam nějaké jako viditelné chyby úplně nemá. Ještě možná tady zase trošku je vidět taková, to bude asi červená barva, předpokládám, která by tu nemusela úplně být. Jo, takže nějaké drobnosti tady jsou, které nejsou stoprocentní, ale jinak bych řekl, že velmi podařený model. No, takže aby jsme si zhodnotili tady tenhle ten kousek, tak je ještě potřeba zmínit, že když to dáme k tomu, dáme i lančí delta HF integrále z té kolekce, tak zjistíme, že já jsem se v prvé řadě blbě podíval. no. Protože když byste tam chtěli dát tuhle tu lanči, Rally 037, tak ta je starší, jo, ta je z roku 83, a ta tím pádem k tomu autu vlastně nepatří. Byť jako samozřejmě, ano, můžete si to tam jako dát, jo? můžete případně sundat, že jo, ty, uh, ty vitrinky z toho, pokud chcete, uh, ale tahle ta vlastně není jako by úplně ta přesná, kterou tady chcete mít. A já jsem si teda myslel, teď mi to úplně nabouralo koncept jako mého scénáře, že jsem se myslel, že právě tahle ta lančia k tomu nepatří, protože jsem se nějak blbě podíval, když jsem mi vytahoval z vitriny a nachystal jsem si tady povídání o tom, že to k tomu nepasuje, jenže je to přesně naopak, protože tohle je právě přesně ta lančia, která k tomu pasuje a která k tomu patří. Teď je teda trošičku, nesourodé to, že tady máme ten, tenhle jako um, podstavec, který já sice miluju, mně se strašně líbí, jak je to auto tak jako trošku do šikma, trošku nakřivo, že tam je pod tím ta šachovnicová vlajka a, a ty nápisy, to mně se strašně líbí obecně, ale pravda je, že teda teďka vedle toho druhého podstavce, který je naopak takový, jako hodně holý a bez nějaké textury, tak to vypadá trošku zvláštně. Takže tam by to bylo potřeba asi možná trošku doupravit, pokud byste ve vitríně chtěli mít ty auta vyloženě vedle sebe. Ale myslím si, že zkrátka vidíte, že jako k sobě určitě patří a dává to smysl vlastní ty obě. A, a mít z toho radost a případně si samozřejmě pořídit i, i další uh, ty vozy a uh, případně i třeba figurky těch lidiček, jo, a tak v těch různých jako martiny zbarveních, uh, protože je to super. No já sice nevím, jak to udělám ve své sbírce, jak, jak to naskládám nějak tak, aby to jako dávalo smysl trošku vedle sebe, ale... Jo, mysl... jako krásně to hraje společně, ty barvy všechny eh, hezky vedle sebe. Je vidět, že ten rally speciál je prostě takový ještě jako barevnější, že jo? že to je takové divočejší, eh, což jako má být, protože o ten tady jde primárně, ale ten eh, asistenční vůz tady vyloženě jako splňuje to, co by měl eh, dělat. jo, Být takový ten jako background charakter eh, v v tom zákulisí, řekněme, nebo takový jako částečně schovaný za to, který vlastně dokresluje to pozadí, dokresluje tu scénu, ale není to na tom postavené. Jo? On Ně je něco jako třeba, já nevím, Nebula ve Strážcích galaxie, což je hodně divoké přirovnání, uznávám, ale taky jako nebulu asi nebudete stavět ve svém displeji Strážců galaxie jako tu primární postavu, protože jí zkrátka není, nejspíš tam dáte Star Starlorda, nebo Gamoru, nebo Roketa s Grootem, e, ale zase jako když ji tam máte, tak jako ona to krásně dokresluje a dělá to prostě skvělý detail a, a, a skvěle to tu scénu vlastně vám přiblíží, takže... Takhle tak nějak, nebo já to ještě nechám možná takhle tak e, ještě ukázané. A dám to stranou, co se týče e, hodnocení teda tohoto iveka, tak e, když si vezmu předlohu, jak je zajímavá, tak e, jako ano, pořád je to taková jako krychle nebo kvádr, takže zas tak jako mega zajímavé to není. Na druhou stranu ty e, týmové barvy tomu hodně pomáhají, a viděl bych to asi tak, že co se týče zajímavosti předlohy, tak tam bych dal třeba tak jako 7 z 10. Co se týče zpracování tohoto konkrétního modelu, tak tady jsem těch chyb za stolik nenašel, takže jako myslím si, že úplně klidně tomu můžu dát i jako 9 z 10. A jako celek si myslím, že bych to mohl hodnotit tak nějak průměrně mezi těmito známkami, takže tam bych dal jako 8 z 10 jakožto finální číslo pro tohleto Iveco nebo Iveco chcete-li 8016. Takže dejte vědět určitě do komentářů, jak se vám tenhle model líbí a zda byste ho taky brali do své kolekce. No a nezbývá, než se začít věnovat ještě tady tomuto druhému vozu, který tady máme, tomu předchozímu vlastně a dnes už tedy víme, že číslu 20, ve kterém je Saviem SB2, který má ještě teda ten podnázev Team Alpine Renault Elf a pochází z roku 1973, jak už jsme si řekli. A začneme samozřejmě časopisem. No a když nahlédneme do čísla 20, tak tady uvidíme různé věci, které nám možná budou více či méně povědomé. Tentokrát tady teda začínáme rally v Akropoli, ve které je Jean-Luc Terrier a spolu s ním byl kopilot Marcel Callevert. No zase, to je, to je něco pro mě no. <laughs> Zkrátka, zatím ještě dvojice, kterou jsme v těch klasických speciálech ještě neměli v, tě, v té české verzi. A máme tady o tom nějaké povídání. Tady máme dokonce fotku právě Žána Luka Terriera. A tady máme taky fotku, kde mu to tady nějak jako montujou. A kde nic tu nic, auto, které si dneska budeme rozbalovat tady, zase není. Máme ho akorát tady a zase je to prostě vyfotoshopovaná spíš taková jako malba, než vyloženě nějaká fotka, takže ani tady se nedozvíme, jak na tom jsme. Tady jsou nějaké technické detaily pro zájemce, jo? takže pokud si z toho něco dokážete přeložit dobře pro vás, pro mě zase je tam klíčové 70 litrů objem nádrže a rychlost maximální 100 km v hodině, takže je to o fous rychlejší než to iVeco. Nebo iVeco, já to říkám po každé, jinak se u toho úplně nehlídám. No a tím jsme vlastně skončili, jo, co se týče tohoto auta, protože potom tady máme La Temporada 1973 a máme tady k ní tohoto Forda, kterého, jestli se nepletu, tak bychom měli dostat i v té naší české kolekci a to už za pár dní. Možná, že někteří, kteří kupujete v trafice, už ho třeba dokonce i máte. Jo. Nevím, jestli to bude přesně tenhle ten typ, ale mám pocit, že, že něco takového jsem tam viděl. A byl to teda soupeř, tady nám dobře známe Alpiny, Tahle ta je teda zase pro změnu z Relief Portugalsku a tím pádem zase vypadá trošku jinak než ty Alpiny, které jsme si tady ukazovali dříve. Byť je to stále stejné auto, tak vidíte, že tam je číslo 5 třeba na boku, takže zase potom i to zbarvení je trošičku jiné a jsou tady zkrátka nějaké odlišnosti. Myslím si ale, že tohle už vám bude povědomnější, protože si určitě vzpomenete, že tuhle fotku, kde je právě už ta Alpina s číslem 18, už jsme tady viděli, protože to je právě z Monte Carla ten model, který už v té naší kolekci známe. A potom tady máme ještě Fiat 124 Abarth v Rally N Polonia. Ten jsme tady zatím ještě v kolekci neměli, ale myslím si, že se ho taky asi dočkáme brzy. Když se podíváme dál, tak tady je potom ještě relí Acropole z roku 1973. Tady po rozměnu zase máme Alpinu s číslem 1, ale opět je to zase. Byť je to číslo 1, tak to není ta, kterou jsme tady v té kolekci měli. A tady máme potom ještě jednou ten Fiat, tentokrát zase v tomhle vyhotovení s těmi přidanými světlomety. Potom tady ještě nějaký papír. Předpokládám, že to znamená, že budou zdražovat, ale je to španělsky, no tak nevím. A potom tady máme ještě Volkswagen Kefir, ve kterém jede Georg Fischer tak taky pěkné, taky by mi nevadilo, kdyby se tady ukázala tahle ta tenhle ten vůz. No a pojďme si to teda už finálně rozbalit. Tak máme tady zase nějaké uh, ty blistry prostě vymodelované, tak aby to auto nepřišlo do těch trafik zničené, ale uh, opět nám tady chybí ta, uh, uh, já už neumím mluvit, uh, ta vitrína, ale co je důležité, tak to celé auto je kovové, že to je super pocit. To je super, když máme to auto kompletně celé kovové, to má člověk úplně hnedka jiný pocit v ruce z toho, no tak to mám radost, to je, to je super, s tím jsem ani nepočítal, dává to smysl samozřejmě, protože tohle to je jakoby kompletní vlastně kabina jako, jakožto celek a e, kdyby to bylo nějak jako plastové, tak by to bylo vlastně nesmysl, ale já jsem se nad tímhle ani nezamýšlel dopředu a tím pádem mi to přijde super. No, to je úplně jinou váhu to má teďka prostě a, a, úplně je to jako radost to mít v ruce. Zároveň na tom se bude krásně utírat prach, <laughs> to je zase jako fajn. No a kde začít? No, tak zase asi odpředu. takže když se na to takhle podíváme, já si nemůžu pomoct, ale mě to auto strašně připomíná AVI. Jo, dejte vědět do komentářů, jestli to cítíte stejně, ale ještě i tím, jak je modré, byť je to trošku jiný odstín, tak mě to strašně připomíná AVI, ale samozřejmě vím, že je to nesmysl, jo? to neříkám, že mají něco společného a podobně, ale ten celý, celá ta jako příč toho vozu a hlavně ty světla, tak ve mně úplně evokují AVI a... Jo, ale teď už teda vidím, že ne všechno je tak super tentokrát. Takže když se na to podíváme podrobněji, tak první velký problém je tady tyhle ty všechny přidávné světlomety, protože se podívejte, že každý pezí ves a je to udělané hodně blbě, je to mě tak štve, tady to hodně pokazili. No, tak kdybyste někdy si kupovali svoji verzi tohohle Saviemu, tak na to se podívejte v první řadě, jak na tom jsou přední světla, protože tady vidíte, že to je nedolepené, je to tam křivě nalepené. Každé to sklíčko je trošku jinak udělané, jinak velké, s jinou prů, průhledností a, a vlastně žádné z nich není udělané dobře. Hmm. Tak to je hodně mrzuté, teda. E, potom tady máme teda to logo Saviem, ale mně přišlo, že na některých fotkách jsem viděl, že tam měl dokonce jako i vyloženě logo Renaultu, ale tady to tak nevypadá na tom modelu. E, ano, nekecáme, tady když se podíváte, tak tady máte Saviem a pod tím to známe logo Renaultu. E, nicméně, když se podíváte na realitu, tak to takzvané logo Renaultu, vlastně vůbec není logem Renaultu, protože je to nějaký kosoštverec, ale ten je úplně celkově vybarvený vlastně a není tam ta linie toho Renaultu, nemá tam žádnou jako dírku uprostřed a naopak je tam ještě nějaký nápis, jo, takže to je špatně. To je vlastně úplně blbě. No, potom tady ty blinkry, no, taky mohly být jako začištěnější, mohly být nalepeny o dost lépe teda, než jako co vidíme tady, Tyjo, tak to je zase, ale teda ve finále zprasené mnohem víc, než jsem si myslel. Tady to taky není úplně, jako nějak, kdo ví, jak nádherné. Uh, no a potom tady ty stěrače, jo. To už asi vás trklo taky, že to je poměrně zvláštní. Předpokládám, že takhle tak asi vypadat nemají, protože uh, je to hodně divné, nejsou synchronizované úplně společně a čekal bych, že tenhle ten bude položený jako mnohem níž. Takhle tak to vypadá, jako kdyby se už chystali stírat ty stěrače, ale nějak prostě se zadrhli nebo něco. To si myslím, že není správně, to se mi nelíbí teda. Co se mi ale líbí, tak je uh, interiér toho auta. A pozor, aha, aha, ok, uh, No, tak tady se obávám, že tam zase asi úplně neuvidíte dovnitř, ale já se vám to pokusím přiblížit, protože když začneme klasicky tím interiérem, tak jako dvojramený volant, poměrně obrovský, řekl bych, že je možná i větší, než by vůbec měl být, že tady už to možná až jako přehnali s tou velikostí, ale sedačky jsou udělané v hnědé barvě, to je hezký rozdíl, stejně tak vnitřky těch dveří. Ta palubní deska ta je taková jako černá, tam nic moc jako na tom nevykoukáme. Uprostřed je ale velká ruční brzda, nebo možná to bude řadící páka, no, těžko říct, ale jeho to asi bude řadící páka podle všeho. To dává větší smysl, ale je teda obrovská. No a jinak tam jako nic moc dalšího není, ale e, tam je důležité to, že ten interiér vlastně pokračuje i dál a ono tam ku podivu není žádná dělící stěna, kterou já bych tam třeba očekával, ale vlastně rovnou za těma sedačkama začíná ta nákladní část a ta je zpracovaná tak jako napůl dobře, jo, protože na jednu stranu tam máme ze spodu udělané takové... E, No, to asi fakt jako na tom neuvidíte, jo. Tadto, to mě to prostě neumožňuje ta kamera vám to tam ukázat. Ale. Ze spodu tam jsou vlastně tři takové výstupky nahoru, které vlastně slouží k tomu, že je to kvůli těch šroubků, aby se to tam dalo přidělat k tomu podstavci. To nevypadá úplně hezky a není to, nemá to s realitou nic společného, ale e, vy tady máte vlastně jednak vymalovaný ten vnitřek těch stěn do modrá, stejně jako vypadá to auto zvenčí. Což jako není kdo ví, jak k zatleskání, ale hm, samozřejmě mohli se na to vyprdnout a neudělali to. A pak tam jsou ještě po bocích vlastně takové lavice, na kterých by se dalo sedět. Po obou stranách e, toho auta jsou tam dvě, takže už to skoro vypadá možná i jak nějaký takový jako vězeňský speciál, bych málem řekl. Kdyby tam teda byla nějaká ta bezpečnostní stěna nebo něco, ale zkrátka teda. Tím se snažím říct, že to auto má ten interiér zpracovaný ne ideálně, ale má ho zpracovaný jako kompletně až, až vyloženě dovnitř, tam dozadu, což je super. Když se podíváme z druhé strany, tak tam jako na to jde taky do, do určité míry, tam na to jde vidět. A je to, je to prostě super detail, který bych tady nečekal a mm, velmi mě to těší. Takže z toho mám radost. Když už ale mám to auto položené takhle, tak tak zase se podívejte na ty zrcátka. Tady opět uh, budu muset zpětně dohledat, uh, jestli uh, ty zrcátka dávají smysl, protože tohle to uh, vpravo, se podívejte, že je o poznání větší než to, které máme vlevo. Jo. Tak to taky nevím, jestli takhle tak bylo v realitě. A tím, že prostě rozbaluju autenticky a na ty věci přicházím postupně, tak teďka to nedohledám, ale zpětně na to ještě kouknu. Tady dole potom můžeme vidět, to vypadá, že je možná i trošku ulomené nebo něco. Já to předpokládám, že tam asi nemá být. Nebo má. Ale jo, jo, je to takhle udělané záměrně napevno. Tady tahle ta stříbrná část. Zase, jo, těžko říct, jestli to má jako být nějaký výfuk, nebo co, co to jako se autoři tady snažili udělat, ale je to tam napevno a vypadá to, že to teda je záměr, jo, aby to takhle vypadalo, budíš. Když se podívám na bok toho auta, tak zase ty barvy tady jsou fajn, eh, zdůraznujou to, že ty Alpiny prostě byly v těchto těch barvách v té době, což je dobře, to se jim povedlo. Tady nám trošičku zase ta barva přečuhuje, kde by neměla. Tady na těch kolech opět tady jsou nějaké škrábance zbytečné. Tady dole máme ještě i takový jako neuříznutý detail. Dá se toho zbavit. Aha. Trošku. Trošku jo kola vypadá to, že by se otáčet měly. Zástěrky tady tentokrát žádné nejsou, ale tak, tak to asi tehda bylo na těch autech. Velké logo Renaultu tady takhle tak jedna část, tahle ta e, kompletní. Alpine Renault Elf Assistance Course samozřejmě dává smysl. Když se podíváme zezadu, další velké logo Renaultu, ale jinak ten zadek toho auta není, kdo ví, jak zajímavý. Spíš si tady všimnete, že ty skla nejsou tentokrát úplně přesně tam, že tam jsou zase nějaké mezírky. A tady ty, ty zadní skla nebo zadní světla, jak jsou jenom tak jako namalované, prostě tak to mi přijde trošičku jako odfláknuté. Jo, to si myslím, že se mohli trošku víc posnažit. Zároveň tady zase vidíte, že nám to přečuhuje tady černá, tady naopak přečuhuje zase bílá. A tady potom máme ještě možnost na to případně něco připnout. Nevím, jestli to úplně reálně půjde, jestli vůbec je co, ale je fajn, že tady ten detail je a že to třeba případně můžete využít, pokud máte varianty, co s tím. Z druhé strany tady potom v zásadě pokračujeme. Ve stejném, ve stejném logice, ale podívejte se, že tady tohleto zase poloviční logo Renaultu je v opačných barvách než na téhle straně, protože to samozřejmě dává smysl. A, tak to je, to je fajn, jako detail, že se s tím tak pohráli. Líbí se mi tady i ta klika, jako takhle, aby se to bočně dalo otevřít ty dveře. To je fajn, že to takhle udělali. No a jinak moc nevím, co dalšího bych na tom vypíchl. No, tak takhle. Co se týče předlohy toho modelu, tak jak už asi tušíte, tak naznačil jsem to v úvodu. Vizuálně mi to auto zase tak atraktivní nepřišlo, čistě tím, že je to zase takový jako kvádr, prostě bez nějakých větších nápadů. A i to zbarvení jako není pro mě natolik jako signifikantní jako v případě toho Martini Racing, uh, ale zase uh, má to něco do sebe. Uh... A za mě je tady největší benefit toho auta v tom, že jednak se hodí k těm modelům, jak si hned ukážeme, a zároveň, e, že to je celé kovové. To je za mě jako největší highlight toho celého modelu. Ale jinak předloha toho auta za mě spíše nezajímavá. Tady bych dal třeba jako tak 5 z 10. Co se týče zpracování toho vozu, tak velký plus za to, že je to kovové, velký plus za ten interiér ale spoustu mínusů za ty všechny detaily kolem, které tak dobré nejsou, primárně teda za ty přední světla tady, protože to je to celkově ten předek, ten vůz jako strašně kazí a přijde mi to jako velká škoda, že to neudělali pořádně, protože to zbytečně ten model schazuje a, a kazí mi to tu radost z toho. Takže jakož to zpracování toho modulu bych to viděl tak na 7 z 10. Celkové hodnocení bych tedy dal na, dejme tomu nějakých, no 6 z 10 sám o sobě, ale když budu jako trošku hodnější, tak možná se dostanu i na sedmičku, pokud si to skombinuju tady s těma dvěma Alpinama, že jo, které tady jde především, protože... Pokud tak učiním a dám si to k sobě, tak to potom už vypadá úplně jinak. Jo, A máme tady zase ty alpiny jakoby z jiných závodů, z jiných dob, řekněme, ale uh, už je to zase trošku jiná podívaná, uh, tak to je to ze stejného roku, což je fajn. Na druhou stranu se ale podívejte, že ty odstíny té modré úplně jako nelícují. V zásadě lícují jako ty barvy, asi primárně hlavně tady s touhletou, díky té červené barvě, ale ten odstín modré je tady takový jako sitější, tmavší, tady je to takový jako střed a tady je to naopak jako světlejší, takže tam ty barvy tolik mi přijde, že k sobě nejdou. Byť je to teda pořád všechno rok 1973 a dává to smysl, a... Ale tak či tak si myslím, že, že, je super jako mít možnost mít tady ty auta takhle tak jako pohromadě. Zároveň se podívejte, o ty samotné Alpiny závodní jsou menší než vlastně ten asistenční vůz k ním. Jo, tak to je taky si myslím zajímavé takhle tak vidět. Zároveň jako mi přijde až jako možná trošku škoda, že to auto je prostě taková jako pixla, nevzhledná, že to vůbec jako neladí k tomu, jak ty Alpiny závodní jsou prostě vizuálně nádherná auta. A oni za to jako nemůžou, že nemůžou všechny auta být jako nádherné a když prostě to, tohleto auto má jako čistě funkční roli v rámci toho týmu nebo mělo, zatímco tohle to jsou ty auta, které prodávají reálně, takže do určité míry to dává smysl. No ale zkrátka k mému překvapení to nehraje vlastně ve finále k sobě až tolik, jak jsem čekal. Je to samozřejmě super to takhle tak mít, ale když to srovnáte zase ještě s tím jako Martini tak tady mi to prostě hraje barevně líp k sobě. Nevím, dejte vědět do komentářů, prostě, jak to na vás působí a jak se vám ty auta líbí společně takhle. A zároveň určitě dejte vědět taky, jestli byste si přáli tady mít tu kolekci těch asistenčních vozů k rally speciálům, aby to vycházelo i v Česku. Já už jako teďka po těchto těch dvou číslech můžu s jistotou prohlásit, že já bych si to určitě přál, protože byť opět tady jsou nějaké věci, které se mi tolik nelíbí, tak jako celek si myslím, že i z toho webu jste viděli, že je tam jako strašná spousta zajímavých modelů a pěkných aut, které eh, jednak, že jsou jako zajímavé sami o sobě, a zároveň jako když máte tu možnost mít k ním i ty samotné rally speciály, tak to je prostě značka ideál, že jo? No takže asi už to nebudu dál protahovat. Já jsem za sebe rozhodně rád, že jsem teda nakoupil tyhle ty auta. Byť mají nějaké, mám k tomu nějaké výhrady a mm, Byť třeba bych si přál i mít k tomu toho poršáka nebo takhle, tak jsem rád, že to mám. Jako určitě zase se budu cítit trošičku víc jako exkluzivněji, řekněme, v rámci toho sběratelství, protože vím, že spousta z vás je třeba nemá, ale třeba si to právě na, na základě tohoto videa zkusíte obstarat taky a, a buď si objednáte celou kolekci někde ze zahraničí, nebo třeba. Zkusíte pohledat nějaké konkrétní vozy, třeba z těch, které jsem vám tady dneska ukázal, které by vás zajímaly. I tohle mi dejte vědět do komentářů, které z těch asistenčních vozů, které jste tady dneska viděli, nejenom ty reálné, co tu máme před sebou, ale i ty, co byly na tom webu, tak které se vám líbily nejvíc. To by mě určitě zajímalo. No a taky dejte vědět, jak se vám líbí. Zase tady tenhle jako speciál, tentokrát ze Španělska. A jak se vám líbí tahle ta delší stopáž, ale věřím, že snad i s nějakým trošku zajímavějším povídáním. A jak se vám líbí tyhle ty konkrétní modely? A kdybyste si museli vybrat, tak který třeba z těchto těch dvou byste si vybrali vy? Tak a to už si myslím, že opravdu stačí pro dnešek, takže díky moc, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, abych věděl, že o tyhle ty videa máte zájem, že dává smysl pro vás ty speciály točit, že se vám to líbí, že to doceníte a stejně tak dejte odběr a zvoneček, pokud jste tak ještě neučinili, aby vám neutekli ani další připravovaná videa, a to i včetně dalších speciálů, nazvaných exkluzivně ze Španělska, anebo třeba taky z Německa, to vám taky ještě dlužím natočit. Uh, a nebo třeba taky z Legend. <laughs> takže uh, ještě tady toho je hodně, co si potřebujeme ukázat. Uh, takže uh, určitě dejte ten odběr, aby vám žádné z těch videí neuteklo. No a já, jako vždycky, se na vás budu těšit u dalšího videa.